Tak, protažení přední strany stehna. Pokud se hráč není schopný dotknout kotníku a přitáhnout si nohu za špičku, za kotník, aby dosáhl rukama a neodlepoval u toho ramena od podložky. Jo, ještě natáhne tu ruku blíž ke kotníku. Tak důležitý je, aby byl v rovině, aby při použití toho šátku se nikam nekroutil, natahoval se na stranu, kdy pravý levý rameno by měly být ve stejné rovině. A zase se snažím s každým výdechem nohu přitáhnout blíž k zadku. Ale nejde nám o to, aby se pata hned dotkla zadku. Postupně cítím tah, tak v místě chvíli vydržím. Pokud tah necítím, můžu postoupit zase o kousek blíž k zadku. To je individuální. Důležité je myslet si na to, že hlava je opřená o čelo, ramena jsou rovně k podložce a kolena jsou u sebe. Druhá noha je natažená